kluk s kamením, neboli Kameňák, mě vyzval na fight do Clash of the Stars. A jo, tohle moje odpovědi pro něj. Tady je to storíčko. Tak uvidíme, kdo se mnou půjde na zápas. Označil tam Rošťáka, jakýho dalšího cápka, Adama Kejumiho. 5 lidí tam označil. Dám se to prostě podívat. Za ty fighty v Clash of the Stars jsou často nabízený třeba 3000 nebo 4000 euro. Takže to nebylo úplně jednoduchý odmítnout, ale nebylo to ani úplně jednoduchý přijmout. Teďka to vypadá, že se tam jako nic neděje, ale potřebujeme to napozdět kvůli kontextu. Pokud by si se tomu nebránil, tak můžem. Teď půjdu s Rošťákem, je na mě dlouhá řada. Všichni kámo. Mu chtějí rozbít hubu, nebo co? Asi jo. To je samozřejmě pochopitelný, že jo. No. Nedím se, nastal si hodně lidí, no jo, píšeš to správně. No takže on půjde s Rošťákem, znáte Rošťáka? No. Ne, ale Rošťák je to TikToker, má asi pár set tisíc podle mě followerů. Já znám spíš to druhý, tam to Svobík, ne? To, jo, no, člověk, jo, on že? Hlavně jako pod tím Svobíkem je podle mě znám. Ale i tak nevím, kdo je Svobík. No. Ale já si přijdu jako úplně vedle, já žádného toho člověka neznám. Okay. A jako tam jsem vzdal tebe a Adama, že jo? Potom jsem tam napsal, že jako jasný, že ho chce fightit hodně lidí, protože on prostě jako kluk s kaměním, kámo, celebrita, stojí na něj řady. Jak na banány, na iPhony. Jo. Takže počkej, tady je to jeho vyjádření, jo. Hodně lidí, ale proti mě z. Tak to asi neumí psát. To nevadí, gramatiku se doučíte v pohodě. Ne, ta jo. Gramatika mě tam tak zabíjí, kámo, ty tvrdý ička! Takže žádného nasrání nejde. Tomáš, blbé info. Kdyby se někteří chovali slušně a nehnali se za čísly, tak nejsem terčem útoku. Určitě si dost chytrej a vidíš, jaký je podvod jen telefonní čísla. Vem si celou dobu třeba Kajumi, něco říkal, najednou se mě vezme k sobě domů a streamuje se mnou a následně se mě hodně těch lidí omlouvá. Jenom hit neveřejně. Což, co? Jenom hit neveřejně. Kámo, já tohle. Kámo... Počkej, on myslel hold, jenom hold neveřejně. Že lidi ale... o něm veřejně mluví špatně, ale všichni víme, nevím, že jako... on je vlastně totální borec a všichni ho máme rádi. Přesně. Jenom to nikdo neřekneme nahlas. No prostě teďka jsem se zeptal, jestli se mu Fizia nebo Stej omluvil, obou řekl, že ne. Mě by zajímalo, kdo se mu omluvil, jako. Jestli se mu omluvil Kajumi, tak to se prostě nepočítá, jako sorry, ale... Půl bod. Na něj jsem podal dokonce trestní oznámení, kámo, prostě já nevím, proč to řeší takhle. No prostě tady se potom obhajuje. A počkej, videa. Proč se ti vůbec obhajuje? On se ti obhajuje, aby se obhajil a ty jsi s ním šel jako do klece, nebo? Já nevím, proč se mi obhajuje. Jen tak prostě, pro fan, aby se obhájil. Prostě pro fan se nechce obhájit. Jo, tohle mi přišlo jako největší joke prostě. Pokud mě občas sleduješ, tak to nedělám pro čísla a pomáhám dalším se prosadit. To je... Komu? To, počkej, řekni mi jednoho člověka, který mu pomohl se prosadit. Rošťákovi, kámo. Přesně, jo. Do sauny tak zatím, jak ukončit konverzaci ve stylu. A teď jdu, kámo, do vily za 150 milionů korun na noc. On tam hodně poflexil, kámo, že jde do sauny, a tak zatím prostě. Já jsem si z něj potom dělal prdel spartěla starička. Myslím, že já jsem totiž potom udělal toho 1. apríla joke, že jdu jako proti němu, že jo. Ty potom jsi nevím, mega nasvalenej. Aha, ta ruka, když to pauznul v ten správnej moment ochu. Mohl bys si zvat kluka s kamením nahoru na polštářovou bitvu jako koleso a kryl, to bylo náhodou Ale počkej. Pozor! Nebo kamením. No, kámo, s kamením. Potom já jsem dával nějaký storyčka, kde jsem si z něj dělal prdel, že kluk s kamením mě vyzývá na fight a on mi prostě pořád dokola psal, že hej, ty bys do toho fakt šel, jako? A i vpravo nahoru dám hvězdička 100% real hvězdička. Na konci tam máš, že just kidding. Takže bohužel jsem myslel, že to je reálný. A potom jsem mu hnedka napsal, že ne, to je jedno, budu rád, když se tím budeš propagovat, aby jsem držel v tajnosti, s kým fakt půjdu. Jak já se budu propagovat? Doslova Instagram stories vidí jenom lidi, co mě sledujou. Já se tím nemůžu propagovat. Extrémně ho šikanuješ třeba tou angličtinou, jakože. Asi. On neumí ani normální slova, ty musíš dát zkrátky, chodí surily, to česky a ty že inek. Bylo 1. dubna, byl apríl, já jsem udělal takovou mega fan věc, že zápas s klukem s kamením se právě stal oficiálním. A ještě jsem tam označil Clash of the Stars, dal jsem tam nějaký hashtagy, prostě aby to vypadalo celkem real. Nejvíc funny na tom bylo, Stej tomu uvěřil, Frank Wild, Trospy, bylo to hrozně funny. No a kámo, kluk s kamením, on to nepochopil, že to je joke, kámo. Má vědět proti komu jde, nebo proti komu nejde snad. Jo. Pokud to ti lidi reálně neví, tak aspoň vidíš, jak to v Clash of the Stars funguje prostě. A teďka, tady začínají Kameňákovi suprový hlasovky, bo on vždycky nahrává hlasovky výhradně v autobuse, jo. Ne, jestli máš zájem jít se mnou si potom zápasit. No jestli, že máš, pokud to jasný. To není ani omylem autobuse. Taky klidně pozvu potom na ten první zápas, co budu mít s Rošťákem. Však jsem říkal, že to je kalba. To je nějaká tajná kalba.
Už zase. Já jsem fakt nevěděl, kamo kde je Rošťák, a když mi to řekl, tak jsem se vám ptal smíchy prostě. Kluk s kamením mě normálně chtěl pozvat na standoff na Clash of the Stars. S Rošťákem jsem tam ještě mohl být dokonce. Fakt dobrá nabídka. Já jsem nevěděl, kde je Rošťák. Uchu, počkej, jak to, že má 24, to, to má víc. Tady má 79,4 tisíce. To není jako taky nic extra, no. Na TikToku kam. Na TikToku to není moc. No potom on se mnou snažil vytvořit nějaký beat, a pak mi poslal hrozně cringe věci, co on dělá, prostě tady byl v té prvně, že jo? Ježišmarja, já jdem do toho bajkana už, ale vemu si taky nějaký takovýhle brejle a nějaký tak, a budeme se potápět. Koukali na mě tak nějak jako, co? Co to je za blázna? Dneska jsem zvolil outfit na plavání, jelikož jsem se bál, že skončím v rybníce. Chtěl jsem jim tím dát najevo, že tak to si děláš. A že bychom šli po průstřenu večer do bazénu se zapadat. Ne, já se obávám, že skončím v rybníce, víš, dneska. Co to do p***? Já nevím, co jsem to právě viděl. Okay, tady, já jsem jenom oslavoval to, že kluz kamo ním prohrál, a kámo. Vy jsi mě chtěl sundavat. Pomalu. Vždyť se bavíme snad, ne? Nebo to už neplatí, jsme se spolu nějak bavili. Ale pokud není tam ještě nějaká konzertace předtím, tady to naznačuje trošku jako na něco jiného. Jo, no tak jako fr. Jo, si pokec. Pokec. Prostě on, kámo, mě vyzve vole na fight a potom mi zase říká, že jsme se bavili. Ježišmarja, to bylo jen tak ze srandy, ty. Ty Rošťáku. No, no. Hrozně ze srandy, kámo. Cápek třeba čtyřikrát píše, jestli jako do toho fightu chci jít prostě. A jsou, jo, ze srandy. Věřit, tak mě nevěř. No, jestli nechceš jo, věřit, tak mě nevěř. Celou dobu mi říkal píčoviny a snažil se mě dostat do fightu. On mi aj nabízal nějaký ty manek, ale ne, do fightu s klukem s kamením nepůjdu. A jo, čau. Čau. Ahoj. Čau.